Čus, zase šuflíky, dneska do šuflíku se zašel ban bloku, co se smaky. Čusík. A dneska lidi můžete si všimnout na začátek, je to tady úplně totálně celý předělaný, protože jsme si s tím dali celkem dost velkou práci. Osobně vám to tak řeknu, že protože viděli jste minule, jak jsme ztratili většinu věcí. Jo, super, no to můžete vidět furt neustále u mě, že furt žádný věci nemám, protože teď jsem taky zároveň umřel, když jsem tamhle bojoval s monstrama. Skvělý. Hned na začátek, tady vidíte, Vendel was shot by skeleton, hned instantně, co jsem se připojil. No, takže jsem ztratil všechny věci hned na začátek. Tak úžasné. No, nicméně, na začátek vám to tady takhle celkově ukážu, co jsme tady celkově jakoby udělali. Trošku jsme to tady jako i rozšířili a zároveň jsme takhle oddělili jakoby i ty zvířata a podobně. Takže máme tady zvlášť králíčky. Jednoho králíčka jsme si viděli, že ho givli, viď? Jo. Právě, že jsme říkali minule, že právě jako bohužel, no, prostě jeden nám umřel, no tak jsme si jednoho givli. Ale už jsme si ho rozšířili, nebo rozmnožili, aby jsme kdyby náhodou zase umřel, tak už tam jednoho mrňavýho máme, takže jo, aby jsme to když tak jako nepodělali. Jinak máme želvy, tady ty máme na stejném místě, já bych je teda dneska chtěl rozmnožit, viď? Yeah, my jsme mohli udělat pomocí těch dětí... Další diamant. Řasy. Maky, počkej, nikdy nevíš. Tak ho dej hned do Česky. Jo, no, všechno dám do Česky, neboj se. Já už to radši dneska nebudu jako tady hrotit. Takhle, protože nikdy nevíte, kdy se spadnete. No, víme to oba dva smaky. Spadneš. Spadneme. Dobře. No a jdeme rozmnožit. Tak pokud se vám to teda samozřejmě podaří. Hele, už koukají na mě obě dvě. No, lidi, ale než se do toho vrhneme, určitě nezapomeňte hodit like, jak to znáte. Když těch 800 likeů bude skvělý, jo, bude to paráda. A proč? Sakra. Co to tam je? To je ryba. Já si říkám, co to slyším, jak kdyby to byl slime, tyjo. No, dobře, jdeme rozmnožit lidi. Takže za 800 lajků, jo, jdeme to. Jeden, druhej a už se množej, paráda. Teda, počkej, já furt nevidím vajíčka. Ono, co jsem se tak četl, tak oni by měli reálně, pokud se chtějí množit, tak by měli cestovat jako na ten svůj domovský písek. No a oni jakože potřebují strašně moc prostoru, protože nevíš, kam ona to vejce prdne. No, tak doufejme, že to prdne někam sem, ne? No, ty jsi chtěl, ne, ty jsi nechtěl mít velký prostor. Hele, počkej, nechtějí drobnou sem. Možný to je. Fakt, že jo. Prostě ona někam dojde tam, kam prostě potřebuje prostor, jí to radši znične. Ona se tudy neprorve. To jí zničíme, no. Bohužel teda evidentně asi ta žela prostě chce jít tam, no. A asi tam to někam prcne. No nechý, ona si někam dojde. No, necháme je takhle tady hezky to chodit a ať se dělají, co chtějí. Tak a mezi tím teda tu seagrassy hodíme zpátky. Ale je zajímavý, že tam jde jenom jedna. No, protože ona snese to vejce. Ale instantně to nič. Ne, počkej. Dobrý. Takhle se to zabíjí. Já doufám, že z Guardiana obřího nedostaneme něco special. To mi je jedno. Je mi to taky jedno, protože co s tím, no hold. Jinak nevím, co ta želva, on, já co jsem se tak ještě i dočetl, tak tam bylo dokonce napsáno, že želva by to měla prcnout ty vajíčka někam, kde ona se spavnula. Že mi neříkej, že ty vajíčka nám Makiva tam jde. To si děláš srandu, ne? Neříkej mi, že ty vajíčka nám prdne nejde ten prostřední blok. Možná ne. Má tam fakt jde. Ne. Já si myslím, že asi dneska potěžení máme jako úplně útrum. To si děláš srandu. Ale tam není ale písek zlato. Vojt asi nedochází. Jako ráda bych ti ho tam vytvořila, ale. Proč? Ne, počkej, no, jde dál zase. Jinak další želva nám utíká, mě přijde spíš. A ta jenom kouká. Tamhle ta je naprcla, to je vidět, protože Čušek máte to břicho obří. To má i tato. Ne, to má obří břicho oproti... Jo a jo, hustý, to že... jsem se nikdy nevšimla. Nebo aspoň je... mě to tak... Jo, má tam oblok navíc. Jo, má ho větší trochu. Je taky divný, když řekneme, že má oblok navíc, Maky. O půl bloku. Ale já tam tuhle tuta hodím, ty nikam nepůjdeš, prosím tě, jo. Jo, počkej, já ti to tam klidně zatarasím. Dobrý, já mám. Dobře. Dobrý, takhle, hele, ta nikam nepůjde. Tahle tato tady teda to někde bude snášet. Počkej, možná čeká... já dělat my. Nečeká na písek. Já jako asi jo, ale já nevím, jaký ho tam jako vytvořit. Ten Maxima, písek mi ten spadne. Sandstone mě napadá, ale nevím. Je možný, že fakt čeká na písek, jako jestli dneska lidi budeme dělat jako jenom video o tom, že budeme čekat na to, když nám porodí želva, no tak to bude fakt super. No jinak teda, co jsme teda ještě dál udělali, máme tady, co jsi něco slyšel, no máme tady teda farmičku konečně dodělanou. Jenže já jí tam ten písek nikam nedám, protože mi spadne. Já to chápu, no. A nebo tak jestli chceš, tak udělej jakože jedno díru a já ti tam dám pod to blok. A můžeme to tam potom rozšiřovat pod tím, jestli chceš. Ale ona chce být na tomhle tom bloku. Já vím. A nebo když to rozničíš tady, tak pod tím přece blok je, tak to tam můžeš rozšiřovat. Víš? No. Jeden písek ti stačí.
teďko. Ne, já chci celou plantáž. Vždycky zkus to schválně rozšiřovat. Já ti tam budu dát bloky pod to, jo? Dobře. Hele, šup, sníh. Sníh. Dobře. Já musíme prostě zařídit, aby to tady měla, aby to tady ta želvička měla příjemné. Ale ona chce být uprostřed. Já vím, ona je prostě retardovaná. Dej ty vajca už někam. Jakože nikdy bych nečekal, že budeme prostě tady koukat na želvu, která jako chce rodit, jo. To jako fakt bych asi jako nikdy nečekal. Tak už to někam dej. Možná i to maky rozšíříme někam tady třeba, já nevím. Ale ona bude chtít prostě na tomhle tom bloku, chápeš? Jenže tam ten písek není. Já vím. A nevím, jaký ho tam mám vytvořit. To nevytvoříš. Jako nevím. Fakt reálně nevím. To jako tady budeme prostě asi do nekonečna. Nebo ona možná bude chodit neustále kolem dokola, pak to někam hodí. Ty mluvíš, jak kdyby to bylo. Já vím, ale jako říkej, že to tak není. Bože. Ach jo. No dobrý. Takže jo, máme teda tady farmu. Polovina farmy jsou brambory, polovina farmy jsou mrkve. Což na to koukám, že teda koukám mrkve, už můžeme teda sebrat a dát tam nový. Takže super. Máme 6 mrkví najednou nových, takže já bych mohl rovnou i rozšířit tady prasátka, protože prasátka už jsme tady takhle krásně i si trošičku rozšířili a už jich tam máme trošičku víc, takže super. I ovečky už jsme tady takhle dali do svého koridoru, kde teda máme 3. Máme tady i kravičky, které jsou trošičku rozšířené, takže parádička. A slepice jsou vlastně na stejném místě. Sakra, už tady máme zase dalšího creepera. Já si zabil graci. A jo, jako... neotvírej to. Vypadni. Ne. On ti nevypadne, víš co? A co mám s tím dělat? Potřebujeme luka šípy kvůli tomuhle. No, tak se ho běž vytvořit. No, to je fakt skvělý. To je fakt úžasný. Tak já se dopadat po nějakým příkladem. My máme vlastně luk. Máme luk a máme 14 šípů, tak to by možná šlo, ne? Já to tam teda zkusím dát a počkej, já se rovnou najím, když už mám teda ty mrkve, že jo? Když teď teda mám velký hunger. Tak, creeper, ty umřeš. Dobrý, take aim, super. A je po něm, máme teda z něho gunpowder nebo ne? Nemáme. Předtím jsme měli, jenže to mě tam zabili, no. Skvělý. Tak co, už to porodíš. Jako proč mě přijde, že dnešní video bude jenom o tom, že budeme koukat na želvu, jak dělá porod. Už to úplně totálně vidím. Když tak to prostě můžeš takhle kolem ní furt neustále ničit, no. Třeba se nějakýho toho, jo. Na co jí rozmnožuješ, když dostaneš pek vejce? Tak to vajíčko. Dáme prosím tě k ním, aby když se teda tam ta želva rozmnoží, nebo kdyby ta želva, co se teďko tam narodí, kdyby se rozmnožila. Jenže oni na ní nesmí pak dupnout. Oni nedupne, dobrý, to by mělo snad stačit. Já nevím, já jsem ještě želvy nerozmnožovala. Taky ne, nikdy jsem to v životě nedělal. Já jsem vlastně nikdy na ty želvy tady jako, vlastně se jim moc nevěnoval, takže, nevím no. Reálně to bude prostě asi jako na dlouho. Už. Ježišmarja! Chudák delfín. Ne. Běž do vody. Tam chcípám. Ježiš, to je zrovna chudák jak svin, škoda, že nemůže mít delfína. Hele, jo, já vím, co jsem chtěl teď ráno udělat, já jsem se na to vzpomněl. Lidi, mohli bychom si konečně udělat neomezený zdroj vody. A tím pádem bychom tam mohli mít konečně nějaký ty zvířata, že? Tady jsem teda sehnal ice, který jsme získali z minulý, jak se mu říká, fáze. Jo, chápem se. A tenhle ten led by měl... Neběž ho dát na druhou stranu. Jak chceš udělat nekonečný zdroj, když to dáš? No, třetí blok to musí být. No, třetí, tak jo. Naštěstí. Tak pojď. Paráda, máme to. Tak jo, můžeme rovnou tady někde udělat i děuru na to. Já udělám místo, jo. Na co? Ty tady máš nekonečný zdroj. No dobře, já jsem teda to chtěl dát jako někam blíž a uděláme si někdy bazének. A na co? No právě třeba na toho delfína. Ale stejně ho tam nepřemístíš. Tak když by tam skočil, tak by tam byl? Ježišmaro. Ne? Jo, takže se bude plahočit 30 bloků, než někam dopadne do vody. To ne, já myslím třeba, že bychom tady někde mohli udělat bazének takovej. Ale to musíš udělat hluboký a ne jeden blok. Tak o to se postarám. Dobře, tak já ti dám vodu a prosím. Dobře, běž mezi tím tamhle kopat s tou želvou. Když tam bude písek, nechám tam písek, jo? Dobře, a teď jen písek a želva. Jo, konečně můžu tlačit. Když se spawne nějaký monstrum, bohužel. No, to je jako na 100%, bohužel. A já musím rychle teda udělat, nemáš ještě krumpáč? Mám jenom jeden. Dobře, tak já si radši udělám jeden krumpáč. Já. No vidíš, hele, rybičky, ty bychom instantně tam mohli dát. K čemu ti budou ryby? No, co jsi udělala? Nic, jenom jsem do ní flákla zrchu. Ježišmarja, chudák, ještě porodí kýlek. No, jo, vidíš, aspoň si máš s kým povídat. Jsi blbá. Světlo, bohužel není.
No dobře, tak já to vykopu třeba někde tady. Uvidíme, jak to teda reálně jako bude vypadat. Hele, ty jsi mi tam nechala i blok. Další želva. Já si myslím, srandu, ne? Co tam máš? Nic, jenom nějaký věci z podmoře. Dobře, no nechala jsi mi tam teda jakoby blok dole, takže já to aspoň teda můžu takhle trošičku rozšířit. A nemusím tam zatím teda mít teďko... Kurňa, vem si meč rychle. Kurňa, kurňa. Já meč nemám. Co jsi dělal? Ty až plenrle. To nejmožný, to nedáme. Co to je? Já nevím. Monster party podělaná. Oni tady zničili bloky. Teď já se ani nikam nedostanu. Šmarja. No hele, ty guardiani, ty budou... Ty budou... budou luzí a jenže problém je, že teda jako on mi tady padá i kyblík, jo. Takže já musím kyblík rychle instantně dát do čestky. Všechno do čestky, všechno do čestky, rychle do čestky. Do ajzlu. Házím to do čestky všechno. Seberu ti věci, jo. To není moc dobrý. Iž ty... Ne, mě vypadly zas věci. Zrovna, když jsem tady udělal tyho místo, jo, to je fakt úžasný. Jo? Něco zařvalo, nevím, co to bylo. Nevím, taky, tady sbírám věci šmatých. Dobrý. Je, guardian. Já potřebuju bloky. Zmetku. Cípni. Už umřeš? Kurňa, on neumřel, maky. Bohužel musím tady zadělat díry. Co tady ten Enderman? Už umři! Co to je? A chudák naše, doufám, že bude žít želva. Já doufám, že bude žít to vejce. No, dobrý. To jsem myslela. Co tohle bylo? Nevím, ale nemáme písek. Já myslím, že nemáme vůbec nic. Já jsem to tady naházel všechno do nějaký čestky. No. Jsem. Vlastně skoro mám nic. Mám 9 písku. Ok, tak tam oprav tamto, tohle. Šikriste. Počkej, máme vodu? Dobrý, máme vodu, dobrý. Kyblík, tak to by se udělala i tady. Jo, kyblík mě spíš šlo. Ale máme úplně zničenou farmu. Fakt? Jo. Doha je, ale tak jako nejde to zase tak jako hrozný, co si budem. Myslím si, že jsme o žádný jako extra special věci nepřišli. Ironovej krumpáč. Ty jsi udělal ironovej krumpáč. Mám ho já, dobrý. Dobrý, já ho potřebovala, že jo. Nech mě vejt, ne! Maky! S tím ti nepomůžu. Proč po mě jde? Nevím, já jsem se na ně podíval. Já jsem se celou koukal do země. A ironovej krumpáč nemáš. Mám ho. Co je furt? Krumpáč tam dávám. Dobře. Můžeš mi to vysvětlit, proč furt po mně jde? No, asi ses na něj podíval. Ani jednou jsem se na něj nepodíval. Ale třeba jo. A teď po mně nejde najednou. Hele, já ty věci instantně dávám do té čestky prostě. Já nevím, teď je to takový nebezpečný tady prostředí. Dobrý. Ty krásy. Oni jsou tady tu, dva. Co se tu děje, bože? Co ty vejce už? Ještě neporodila. A druhá želva to tady furt neustále zůstává, takže dobrý. Když tak bychom mohli, že to jí tam neto, zase nerozmnožíme. Já jsem chtěl rozmnožit ještě tam jako co mu tady žijou, že bychom tam dali i tu druhou želvu, ale bohužel to bychom asi nedodělali, no. Ona byste nechtěla rodit někde zase tady veprostřed, no. Ach bože. No, pěkně no, to byl pěkný souboj, teda se přiznám. Nemáme ani žádný meče nic, jo, moče mám akorát dřevěný, tak počkej, teď nemám žádný věci, tak bych je mohl teda střískat ty endermeny. No dobrý, jeden je dole, co ty zmetku, a my po mně nejdou, můžeš mi to vysvětlit? Další želva. To si děláš srandu už, ne? K čemu ty želvy máme? Já nevím. K čemu jsou? No jen tak asi na pro zábavu, nebo maximálně, že si z nich můžeš udělat potom tu želví helmu v svojich trunýře, víš? No jasný. Počkej, já tam tu želvu naházím. Víš, já už jdu taky tuhletu. Šup, vlez tam. Želvo, vlez tam, tak. To je celkem náročný je tam dotlačit. No je, no. To jsem si měla vzít ten lodičku mojí. Ale lodičku. Zase nevím, jak bych se z ní dostala jí. Ti pomůžu, hele, čuš, takhle jí šťouchni a máš to. Běž tam. Ne, Ašku. Co jo, chceš helpnout, tak jo, počkej, šťouchnem jí zase dál. Tak, ty tam ty odpal, tak super. Tak, okej, okay, no a já teda jdu teda konečně dělat ten bazének, protože jinak teda nevím, no. Konečně. Písek! Nechávám tam písek, na nic nešahám. Je tam písek? Je tam písek. Třeba porodí. Dobře, lidi, necháme naší želvičku, ať tady hezky rodí. Mezi tím my teda uděláme bazének, co ty na to? Jo, já tady spíš vytřídím tu tvoji čestku, kam stop. Dal úplně hrozně. A nebo především, jestli ten bazenek neuděláme třeba někde tady. Jakoby u těch lišek a u těch ledních medvědů. To by šlo, ne? Jo, třeba. Mně přijde, že Makina chtěla zívat teďko. No, právě jsem zívala. Aha. To víš, teďka mě ty želvy vyčerpaly. Koukám. A bože můj. Čemu nám jsou, čemu nám bude, pokud se narodí i tamhle to, jo? Nebo i v to vejce, tak čemu nám budou 5 želv? Hele, či 6? Nikdy nevíš. 6 prostě želv, říkám, čemu ti to kdy bude? Kdy budeš třeba potřebovat... Bacha. Dobře. Nevíš, kdy budeš třeba potřebovat právě krunýř z tý želvy? Nikdy. To nikdy nevíš. Věřím tomu, že nikdy.
Hele, já jsem to teda udělal trošičku hluboký, jak jsi řekla. Dobře. A můžem teda pomalu, ale jistě prostě dělat tam nějaký to místo, jo. Vidíš tohle, jak to je hluboký, to by stačilo zatím. Jo, okej, to by stačilo. Tak, okej, tak já skočím takhle dolů. A ještě tady jeden blok to takhle teda snížím, protože mám místo. Jsem to tam ještě udělal takhle. Když tak mi potom můžeš vzít nějaký bloky, já mám zatím teda půl bloky, takže to budu stavit asi z půl bloku. A chceš jenom půl bloky? No to je asi jako jednoduchý, možná asi jo, s těma půl blokama. Dobře. Já to tady takhle krásně pod tím postavím a budeme mít prostě krásný bazének. Dneska takovej menší projektíček máme na to, aby jsme tam teda když tak mohli mít nějaký ty ryby teda. Pokud ještě samozřejmě si nějaký spavnou, že? Tak jo, chceš půl bloky? Počkej, já ti to sem hodím, jo? Jo, jasně, podle toho je kolik, nebo jak to bude velký, jak to jsem velký? Nevím. Hele, stačí ti odsuť? Nebo, počkej. No. Hele, tady, to je roh. Jo, dobře. A druhý roh je tady. Dobře. Nejsem ulišek, že ne? Nejseš ulošek, ne, kousek. Dobrý, tak to by mělo tak... a seš jakoby v to, ulišek. Jasně, no tak to by mělo být v cajku takhle. Jo. Tak já to tady takhle hezky obestavím, ty lišky, nebo prostě jako celkově, aby to tam teda měli takhle obestavený. Vlastně půl blokem voda nevyleze, viď? No, ne. Tak tím pádem takhle můžu ušetřit materiál. Co tam je? Enderman začalo pršet. Aha, dobrý. Už jsem se lekl, co se sakra zase tam děje nahoře. Bylo takový to, jako když jste tady dole, tak jako fakt reálně nevíte, co se tam nahoře děje. Právě Enderman umřel. Oh, máme to z něho? Jo. Nice. Tak to je parádička. To takhle můžu fakt jednoduše normálně ušetřit ty bloky, či už ty na to lidi, prostě když těm půl blokem to neproleze, tak easy. Vidíš to, Maki? Jo, vidím. Nemusím to nějak jako extra hrotit. Sice to teda nebude nějak extra vzhledné, to teda ne. Ale burst. Asi tak. Jinak ale nevím, jak to teda chceme ale zavodnit, protože když to dámeš, když to dáš, víš jak to myslím, to budeme nejdřív muset se jí musíš zaplnit. Musíš od spodu. No. Musíš spodní patro, vrchní patro a nejvyšší patro. Ježišmarja, to bude voser. Já ti budu, no nebudu ti házet, udělej si schůdky nebo nevím, jak se dostat nahoru. Asi no, jo. Asi schůdky, no. Aby jsi tam běhal. A jo. Vlastně tam doběhneš jenom jednou, aby si udělal ten nekonečný zdroj a pak už to tam budeš rozsrcávat v tom jednom. To bude asi nejlepší. Tak já mám jednu vodu, no. No, tak si pak musíš dojít pro druhou, nebo ti můžu dát druhý kitberík. Ne, to zase nemusíš. Dobře. Tada, lidi, a máme to hotový. Krása. Maki, kde je želva? Měla jsem tady menší bitku s těma letěma. Aha. Takže umřela, jo? Jo. Super, takže naše těhotná želva, o kterou se celou dobu dneska staráme, tak nám umřela. Yeah! What the fuck, kámo. No super, no. A najednou takže... čumkolik písku tam je. To si děláš srandu, ne? To je trapný. No okej, okay, no, ale aspoň máme teda nějaký ten, no jak to říct, nějaký místo, kde můžeme teda chovat nějaký ty ryby. Takže instantně, jestli se nám tady spavne delfín, tak rychle ho tam musíme nahnat. Aha. Jo, ten se ti nespavne. Máme toho drauneda akorát maximálně. Ne. Nevadím. Já jsem chtěl z něho ten trojzubec. Smůla. Určitě se ti ještě spawnem. Já doufám. Protože já chci fakt trojzubec, to by bylo skvělý, kdybychom dostali trojzubec. Parádní by to bylo. No nevadí, nicméně, tady toto máme teda nějak pořešený. Máme teda konečně aspoň bazének. Já doufám, že se dneska aspoň dostaneme ještě do nějaký další fáze, když to tak spíš vypadá, že se spíš asi dneska už nedostaneme. Protože jsme tady měli celkem velké problémy v ráji. Co si budem? A já tady aspoň zasadím ten víc. Delfín! Delfín! Hoď tam! Počkej, ono to fakt dlouho trvá. On žije? Jo, počkej. Kde je lodička? Nevím, ale dej ho tam rychle. Běž. Jo, on víš proč žije, protože prší. Jaha, běž do vody. No, já se rychle ještě až podívám, nemáme tam nějakou džuznu, že ne? Počkej, Maki, musíme dát plot. Dobře. On bude furt vyskakovat. Ale ten plot ti taky přeskočí, ne? No snad ne. Já nevím. Ale máme aspoň delfína, konečně. Maki, pořeš plot, já jdu tady zasazovat. Jo, řeším. A rovnou bych mohl asi rozmnožit nějaký další naše zvířata, třeba ovečky, ať máme konečně postele. Jo, co? Já jsem je rozmnožila. Hele, jedna, nedávno. Druhá. Mají další dítě a už rovnou sežilo zase další trávu. Já jsem to rozmnožila, jsem to trošku rozšířila do dálky. Jo, udělám ti tady tu ještě... Jo, bránu. Jo. Jasný. Jinak já doufám, že on teda ten delfín nemá kudy utéct. Já jsem to tam teda udělal, jak jste to viděli, tak jako z půl bloku, tak trošičku zvláštně.
Ale doufám, že neuteče. Pokud ano, tak je to docela jako dost na prd, co si budem. Já se jdu kouknu taky za ním. Neměl by neutéct. Ne. Ale a ty půlbloky radši hodím takhle. Tady by neměl na 100%. Neměl by podle mě nikde utéct. Ale zase tak štíhlej není. No, půlbloka má on neuteče, takže paráda. Máme delfínka. Super, jsem spokojený. No lidi, tak to asi vidím na to, že to dneska si ukončíme. Makina teďko teda ještě bude asi ještě chvilku kopat. Doufám, že se vám rychle líbilo, pokud jo, ty like. Dneska to bylo takový trošku hektický, lomeno, porodní. Porodní bába. No já jsem chtěl říct, že jsme byli dneska nějaký porodní báby, no. Který vlastně to udělali dost blbě a vlastně to nevyšlo, no. Takže nevadí. Takže asi tak, my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování. Dej tam ty salmony, rychle. Proč se nedáš do kyblíku? Vodu, mám ho? Ne, běž tam! Pojď sem, mamo! A... Nemáš, nic on neměl v ruce. Měl? Ty chcípne, ne, chcípne ti. A kde je? No tamhle. Jeho neviděl. Už je mrtvej. Zabil zo. Já ho neviděl. Zabil si ho. Já ho tam neměl. Tak to je fakt divný tohleto. A dostrapný teda. Já ti dám vrahu. Zavři to prosím tě. Ne, to máš proto, aby kvůli těm rybám. No dobře. No, tak jo, okej. Teď to lidi dneska ukončíme. Doufám, že se vedy klíbou, pokud hodte like a my se uvidíme příště u dalšího pokračování. Ryba! Já si ze mě srandu, kámo! Dělej, šup! Hele, okej, voda... To máš být už připravený. Okej. Vlez do té vody, aby ti to nevylezlo. Aha. A jestli ho sežere delfín? Nesežere. Počkej, on může on může půl blokama. No vidíš, tak víš aspoň, co máš vylepšit do příště. No, musím to tady rychle zadělat. Okej, lidi, nebudu zdržovat. Uvidíme se příště, zatím se vidíte. Čus. Čus.